Tady, když to přečtu, v období od 26. BBH fáze vyššího ouška do 70 až BBH. Co to je? Tak, ale průběh formulace až 30 mm. Konec je vyšší ouško. Je to možná nějaká, že třeba vyleze lísteček nebo něco. To je, no tak to je asi myší ouško. Jestli to není, jako že by ti vylezl lísteček. Čatý lumpe. Tak jsme za hranici, ne? Máte myší ouška do 76. Tak uvidíme, co z toho bude. Tak asi o tom, když je to, Samé. když už je to ten plot jakoby zadělaný, no a pak, když má 20-30 čísel, a pak bych to Lumpe. A co je to tady taky za lumpa? Je to Fredíček, jo. Takže to máme v červnu, červenci a srpen až září. Já to zase vidím.